Ale nádhera, trénovat na takovém hřišti. Jo. Když se to trhá, jak smysl, když se to člověk jako nad tím zamyslí, tak trénovat, my jsme vlastně byli na tom bloku v Marbele, na tom kondičním bloku a trénuje se fakt jako v dobrých podmínkách v teple. A to je hrozně důležitý pro to tělo, protože trénovat tyhle ty dávky, které my vlastně trénujeme, a trénovat to ve špatném prostředí, v zimě, kde vlastně potom to tělo, ty svaly jsou náchylní ke zraněním, tak my tady máme kádr, který dneska už má nějakou hodnotu a my ho potřebujeme, ty hráče, aby byli zdraví, aby byli na hřišti. A když se ten hráč zraní a ty svalové zranění v té zimě, vlastně tam hrozí ty svalové zranění, tak ty některé svalové zranění můžou být dlouhodobý a pak se i vrace. Jo. Je to příjemný v tom, že vlastně jsme ve skvělém prostředí, tréninky, centrum je nádherný, jako na všechno na perfektní úrovni, jezdí sem spousta týmů, takže všechno bezvadně nachystaný od hotelu až po hřiště, veškerý komfort tady máme. Myslím si, že investovat do tohohle toho se určitě vyplatí a my jsme vlastně přijeli a byli jsme nějakých 10 dní doma a hned to bylo znát, jo, že ty terény nejsou takový a člověk podklouzne a i při těch, když je tam vlastně ta kondiční složka, tak to, ty hráči to vstřebávají a vlastně to tělo to vstřebává o hodně hůř, takže jsme za to strašně jako rádi a doopravdy si toho vážíme, že tohle to můžeme takhle využít a absolvovat to, tyhle dvě soustředění. No.